rozhodčího, ale teď je rád. Napad předává přebranku a Radim Zohorna obrací skóre na stranu hostů. Je rád. Zohorna, rychlá kombinace, která končí na vtivé čase. Tak to byl bleskový miliár. Asistence pro Zohorna Zaťoviče a gól pro Martina Nečase. 1-3. Roman. A konec také pálí Holík a Holík dává gól, Kometa vede 1-0. A tady je obrovská možnost a je to 2-0. Tomáš Vincour opět nekrytý před brankou a ten odražený. Tady je úplně volný Hruška, 3-0. Krejčík, Hynek Zohorna, Erat a je to 4-0. Martin Erat využívá přesilovku. Třetí série mezi těmito dvěma kluby začíná. Je to modrobílá série, je to semifinále osobností a je to také semifinále s emocemi na ledě i v hledišti. Radim Zohorna, tirávka před branku a je to gól! Tomáš Vondráček otevírá skóreč. Dostal se až do střely a je Kanter, dává gol, Plzeň snižuje na 2-1. A Hynek Zohorna přesilovku využívá, vyšuje na 3-1. Čas zabrzdil Hynek Zohorna, fantastický, svoboda, ale Partej zoráží a Kometa vede 1-0. Tak nabít Vratilovi ten vypálen Čuňák, který jde Puka. Přesto fantasticky se natáhl betonem. Čiliak teď neskutečně zastavil obrovské šance Plzně. Čáry máry Marka Čiliaka v brněnské bráně. Radim Zohorna a dává gol při vlastním oslabení. Nečas, křižového Kadlec. Nečas se vyhýbá Kadlecovi a nádherně dává přední gól. Tak teď se plzeňským stadionem profičel Hurikán z Caroliny. Thank you.
Nečas a Nečas má dobrou rychlost, sklenička to nestihne, Nečas objíždí bránu a je to 1-0 pro Kometu. Martin Nečas to všechno zase zařídil, Hynek Sohorna otevírá skóre. Moravčík a Moravčík dává gól, Moravčík trefil teď přesně mezeru. Rozjíždí Vondráček, Vráblík ho ztratil z dohledu a Vondráček dává gól, Kometa vede 2-1. Jedna taktická chyba v postavení a podívejte se, jak toho Kometa dokázala využít. A pozor, Gulaš to zvládá perfektně a vyrovnává na 2-2. Že zaútočil. Hodil si puk mezi plzeňské peky a duel ho dává gol Martin Erab. Tak to byla neskutečná akce. Brněnské desítky. 57 sekund před koncem. Martin Erab přeplustil všechny a všechno. A dává gol na 3-2. Se pokračovat akce a před brankou je Kracík a Plzeň vede poprvé v této sérii. Kracík vrací zpátky a je to 2-0 pro Plzeň. Další přesilovka Komety, Hynek Zorna dává gól, Kometa snižuje na 2-1.
se smál se hrně, ještě nabízí půjce. Je to 1-0 pro domácí. Roller Blanského a další přečíslení přinesí pozdravu, které Krajíček uzavřel druhý gólem. A jednou se teď snažil přihrávat a nakonec obrovská šance a Haščák snižuje na 1-2. Holíková přihrávka způsobila zmatek před brankovištěma, Haščák nakonec využil celou situaci, také brněnská Kometa se golově prosazuje. ...se v této přesilovce a znovu Petru Žálek, tentokrát už trefuje síť a zvyšuje na 3-1. Petru Žálek a Zinec vede 4-1. Stranemu našlápl taky Marcinko Kolecky, 5-1. Hrušková Jana stačila návazku spoluhráčem za záda Hrubce. Dnes je to Kometa, která se ujímá vedení po 6 minutách a 9 sekundách. Jana Hrubka dává svůj. Krejčíkovo nahození teď s centrétkou a je to 2-0 pro brněnskou Kometu. Začínala rozehrávka. Ještě který Krejček namířil na Kovalského a přeci jen se přinětnosti dočkal kontaktní branky. Zaďovič se konečně dočkal branky v letošním play-off. Ještě získali chodou Štěrčanou, kamště střílel tam.
útočí na druhý titul v řadě a 13. v historii, který by oddělil od jihlavské Dukly v historické tabulce ligových šampionů. A Kometa poprvé v útočném pásmu, první zákrok Hrubce a nakonec je to gól, protože Puk se šťastně odrazil k Radimu Zohornovi. Máme tady nejrychlejší gól finálové série po 25 sekundách Radim Zohorna. A tady se otevřel prostor pro Martina Nečase. Přesilovka Komety ve finále, první gól Martina Nečase v kariéře ve finálové sérii. Zítěm Zohornou se snažil vrátit Pajetovi, autorovi gólu v oslavení v tom minulém zápase a nakonec teď končí za Rakovou čarou. Tak zatím se proti Třinci spikli všichni hokejoví bohové, další velmi smolný gól. Jste, že nevíte, jestli těžší bude obhajová, než ten loňský titul, už to víte? Teď už to vím, bylo to těžký, hrozně těžký. Perfektní soupeři proti nám, podle mě parádní hokej, ale zasloužili jsme vyhráli. Nejprve tedy zlaté medaile a tady už vidíme pohár pro nejlepší tým letošní sezóny. Znovu připomínáme, po 11 letech se některému týmu podařilo zopakovat rok starý titul. Ještě poslední fotografie, než Leoš Čermák už si ten pohár vezme do své moci a společně se spoluhráči se bude radovat z extraligového triumfu v sezóně 2017-2018. Po dlouhých 11 letech máme tady znovu tým, který vítězí dvakrát 24.
sérii říkal, my se držíme hesla, soustředíme se jen sami na sebe a já svému týmu věřím. Splnili to do půlčíku. Ano, já jsem říkal od začátku, to bylo stávat sami u sebe a u naší druhé. Tak je. Vy jste minulou sobotu tady vlastně poprvé během dvou let v play-off, poprvé v jakékoliv sérii prohrávali. Nebyl jste trošku na váškách a já i teď se to možná zlobí na jednou semenní kurz? No, já jsem nebyl na váškách, já jsem nám veril. To je tak úžasné muslo a to mě predvázali. Já jsem dneska deťom slúbil, že jim ten pohár donesie domov, takže... Elis, Alek, idem za vámi. Jako loni jste měli bilanci 12-2, kde je největší síla toho týmu, že dokázal takhle odehrát všechny tři série? V týmu, řekl jsem. V týmu. V týmu to se týká kvality, nebo mentálních schopností, nebo fyzičky? Já si myslím, že my máme tak zkušený kluky tady, od Leoš a od Zátí, Ondra Němec. Ti kluci vědou, co mají dělat a to je neskutečný, být členem takovýhleho týmu. Jak náročná byla ta letošní obhajoba? Náročnější než minulý rok, ale já si myslím, že tihle kluci byli neskuteční a jsem hrozně rád za to, že si to vrátil do Brna. Ale asi jste čekal, že byste si to mohl vynahradit za ten loňský rok. Tak já jsem doufal, snažili jsme se pro to udělat všechno, aby jsme to obhájili a... Ano, poslouchám. A ty nevíš, co jsem říkal. Že jsi dělal všechno pro to, abyste to obhájili. Jo, tak určitě, já myslím, že jsme hráli od první léně až po čtvrtou prostě. Každý tam nechal srdíčko a úplně všechno, co mohlo a to byl ten náš ten cíl úspěchu, ten základ. Pro vás o to dojemnější, že se asi na nějaký čas loučíte s českými lidmi? Určitě je to skvělý, že tady vlastně dvě sezóny, dva tituly, minulý rok jsem začal v Háčku a nemohl jsem si přát lepší tým, dal mi šanci Libor Zábranský, za což jsem mu hrozně vděčnej a prostě... Je to pro mě takový skvělý začátek do toho seniorského hokeje.